Tak, dobré odpoledne. Trošku nám to prořídlo, ale snad ještě ty, co tady zůstali, zaujme moje přednáška, kterou jsem nazval praktické nasazení digitálního dvojčete při zlepšování procesu. Moje jméno je Jakub Černý a vlastně jsem ze společnosti Axiomtech. Mrkneme na to, co vlastně dneska jsem si pro vás připravil. V jednom slajdu vám řeknu, ať si uděláte obrázek o tom, co vlastně děláme, co řešíme. Potom bychom se podívali na to vlastně, jak my vidíme digitální dvojče. A z toho vlastně úvodu pochopíte, že to u nás není jenom jedno nějaké řešení, ale máme tam v podstatě různé možnosti. A já jsem si vybral 4 základní příklady, které jsme řešili u našich zákazníků. Takže nejsou to dneska jenom nějaké materiály marketingového typu, ale opravdu vidíte vlastně nějaké přímo reálné nasazení různých věcí. Máme tam digitální dvojče, jednoduché operace, potom nějakého obráběcího stroje, pak se podíváme na zajímavé řešení linky a potom se mrkneme na celou továrnu. Takže velmi krátce o nás. My jsme vlastně dodavatel tady těchto průmyslových technologií, na trhu jsme už 30 let a vlastně velikostně spadáme do nějaké kategorie 80 zaměstnanců. Jsme ze Zlína, ze Žďáru a něco málo děláme i v Plzni. Co se týká vlastně našeho core partnera, tak je to společnost Siemens, vlastně jejich pobočka Digital Industry Software a potom máme ještě partnera na americkou firmu CGTech, která vlastně dodává taky simulační a optimalizační software pro obrábění. Jak já vidím vlastně digitální dvojče. A z toho i pochopíte, proč jsem nemohl vybrat jenom jeden takový nějaký příklad. My dokážeme vlastně říct vlastně digitální dvojče nějakého procesu. U nás je to proces většinou obrábění, protože jsme hodně směřovaní vlastně do CNC frézování, soustružení a tak dále. A tady tento proces vlastně dokážeme nějakým způsobem předpovídat nějakého parametry, nějak na to reagovat a potom z toho dělat nějaké optimalizační výstupy. Blíže ukážu. Potom vlastně můžeme se podívat na celé digitální dvojče stroje. Já jsem před 2 lety učinil rozhodnutí, kdy jsme se posunuli ještě trošku více blíže do té výroby, kdy vlastně dneska už opravdu dokážeme emulovat pomocí systému Synumeric například signály, které jdou do obráběcího stroje a zjišťovat velmi přesné a reálné děje, které při tom frézování probíhají, a takže zase o tom řeknu něco dále. Potom máme například možnost řešit digitální dvojče celého pracoviště. Tady to uvedu na nějakém příkladu, kdy jsme řešili pro zákazníka upgrade robotické linky z více roboty, s nějakou lidskou prací a podobně. A nakonec se mrkneme na celou továrnu, celou výrobu. Takže pojďme si teďka v reálném případě ukázat, co vám tady ty jednotlivé vlastně postupy můžou donést. První je digitální dvojče operace. Vlastně ta společnost CGTech, o které jsem mluvil, tak nabízí vlastně systém, který má v sobě databázi nějakých řezných procesů, společně propojenou třeba s nástroji a s materiály, které obrábíte. A pomocí tady tohoto vlastně engineu dokáže predikovat řezné síly, které vlastně můžou nějakým způsobem buď to být pro to obrábění nedostatečné, nebo naopak můžou být příliš vysoké a může docházet k nějakým špatným jevům typu otupení rychlé nástroje, nějaká možná třeba až kolize a tak dále. No a vlastně cílem celé té optimalizace je, tam, kde to jde, tak vlastně využít ten stroj na maximum i ten nástroj a prostě upravovat posuvy v jednotlivých henceřácích. A na základě právě té řezné síly. Takže mám tady ukázku od našeho slovenského zákazníka ING Metal, dělají vlastně nástroje a různé formy, kdy jsme v podstatě analyzovali jednu jejich zakázku, tak to jsme se vlastně do té firmy dostali a toto byl nějaký výstup. Tady vidíte prostě, jaká byla třeba maximální tloušťka, třísky a potom tady vidíte to důležité a to je vlastně graf těch řezných sil. A vidíme, že v určitých místech toho procesu není to příliš často, ale objevuje se to tam řádově třeba 10krát. Ta síla třeba přeskočila dvojnásobek toho, co vlastně měla být.
A v těchto místech mohl nastat nějaký potenciální problém. Zaštípnutí destičky, nutnost zastavit stroj, vyměnit, nebo až třeba celé zlomení nějakého monolitního nástroje a zase nějaké řešení situace. Takže vlastně my jsme si tady z tohoto stanovili, že ta naše nominální síla bude třeba tady v tomto případě 1050 N, bude tam nějaká střední tloušťka třísky a na tady tohle jsme vlastně provedli pomocí toho softwaru velmi jednoduše optimalizaci. Když se pouze spustil prostě ten engine s vybraným materiálem a s vybranými parametry, jsou tam potřeba zadat nějaké uhly na fréze, nějaké další prostě věci, to teďka asi necháme. Ale vlastně celý ten systém udělal to červené vidíte, to je ten zoptimalizovaný, kdy červeně tam nemám žádný pík přes tu nominální sílu a kdybychom to ještě trošku zazoomovali, tak i uvidíme, že v některých místech, kde to bylo možné, ten systém provedl vlastně zrychlení posuvu. Jo? To znamená, že využil ten stroj a nástroj trošku víc naplno, než tomu bylo třeba v tom základním nastavení. A taky vidíte, že ty červené grafy se mi o kousek zkrátily, což byl vlastně ten hlavní přínos. A když jsme se na to potom podívali přes celou tu zakázku, která se skládala, já nevím, řádově z 8 nástrojů, tak vlastně ten graf, když se potom dal takhle kompletně k sobě, tak pouze tím, že ten člověk, který si simuloval své programy, aby nedošlo ke kolizi a zaškrtl si tam nějaké políčko i optimalizace na základě řezné síly, dosáhl úspory přibližně 20% strojního času. Jo, takže toto je třeba ukázka toho, jak se dá využít digitální dvojče toho procesu frézování, které vlastně nabízí ten software Vericut přímo ve výrobě a jak vám to může zkrátit například frézovací čas. Není to žádný dílec, který by se vyráběl opakovaně, nějaká sériová výroba. Je to dílec povahy na jeden průjezd. To znamená, tu optimalizaci musíme udělat ještě předtím, než to vlastně máme možnost někde odladit v běžící výrobě. Jo? Byla to nějaká forma. Takže to by byl první příklad digitální dvojče operace. Tady mám potom video, zase jestli kolegové mi to pustí, jenom abyste viděli, že vlastně tady jde vidět, jak se mi dynamicky v téměř v každém řádku mění ten feed rate toho NC programu na základě toho, co se vlastně děje na tom stroji. To znamená, už tam nemusí mít toho operátora, který poslouchá a něco řeší, ale v podstatě ten systém za mě doplní do stávajícího NC programu F řádky tak, aby vlastně byl ten program co nejefektivnější. Pojďme na další příklad. Druhý příklad byl digitální dvojče celého stroje. My jakožto dodavatel Siemens řešení dneska dokážeme vlastně od nějakých pomocných základních simulačních modelů se posunout až opravdu k nějakému velmi reálnému způsobu simulace, kdy propojíme VNCK simulaci vlastně řídicího systému Sinomeric One, který nám místo kovových komponent na reálném stroji tahá za komponenty vlastně přímo toho KEMu. Jo? Bavíme se o KEM řešení. To znamená, že vlastně tady potom dokážeme získávat velmi přesné časy. Já tady za referenci uvedu naši firmu, protože velmi často po nás zákazníci chtějí, abychom jim třeba pomohli s programováním něčeho velmi složitého, takže děláme i různé vlastně takovéto zakázkové práce. Většinou po nás zákazník nechce něco, co si dokáže udělat sám, takže nám hodí nějaký pořádný špek, je to většinou nějaké prostě lopatkové kolo nebo hromada pětiosého obrábění a podobně. No a v podstatě my, kdybychom neměli vlastně nějaké digitální dvojče, tak se bez nějaké pořádné simulace neobejdeme. To znamená, chceme vidět kompletní pohyb všeho, co se děje, umožnit nám, aby nám to umožnilo třeba nějakou synchronizaci, aby to udělalo prostě nějakou predikci výrodního času. Tady mám zase nějaké video, jestli by se podařilo ho pustit. Jo, tady vidíte, že vlastně máme připravený nějaké operace zase v rámci KEM systému a už tady vidíme simulaci na základě reálného G-kódu, je to zesynchronizované vícekanálově, takže můžeme vlastně se dívat předtím, než to pustíme na ten reálný stroj, co všechno se bude dít, jestli se mi tady někde něco nepotká. Takže naši programátoři vlastně vždycky si udělají to digitální dvojče toho stroje u zákazníka
potom jsou schopni mu pomoct s přípravou programu a vlastně nemusí se ladit pořádku někde přímo na místě a vlastně řeší se všechny tyhle věci přímo v tom digitálním světě a na konci pouze klikneme a vypadne nám NC kód, který potom s nějakou zprávou, jestli všechno bylo odsimulováno, je v pořádku, předáváme dál. Další taková věc, vždycky kluci mi posílají nějaké videa z toho, co zrovna dělali. Tady je taková ukázka. Aha, to nějak vyplo. Vrátíme se zpátky. Tady je ukázka, pardon, je možné to nějak pustit? Jo. Je to poměrně drahý stroj, možná znáte firma VFL. V podstatě jde o to, že zákazník vrtal velmi dlouhé a přesné otvory a na konci je chtěl změřit. Stroj, cena cca 2 miliony až 3 miliony euro, na tom nějaké zařízení, antivibrační tyče a co víc, potom tam kluci ukazovali, tady máme sondu Renishow za hromadu peněz a teďka prostě dobře, měření na začátku je celkem v pohodě, ale my potřebujeme měřit až někde prostě na konci té díry, takže kdybychom neměli tyhle technologie, nemáme šanci prostě to nějak efektivně programovat, vždycky bychom museli být u toho stroje a řešit to. Takže zase digitální dvojče s komplexním simulací NC kódu nám dovoluje vlastně tohle řešit mnohem dřív. Jo? Takže na komplexních projektech dokážeme tomu zákazníkovi přinést nějaký rychlejší čas toho, jak to naprogramovat. Třetí příklad, digitální dvojče celé linky. Zase prováděli jsme u firmy Bobcat, možná znáte, vyrábí takové bagříky a v podstatě celý problém byl, že měli nějakou linku, která už byla vybavena poměrně starými roboty. Jo? A měli problém, že ten robot už tam byl v provozu 15 let, byl ručně naprogramovaný, nikdo už od něho neměl žádnou dokumentaci a začínalo být trošku problém, jak ty staré roboty servisovat. Prostě ta firma, která jim tu implementaci dělala, jim navrhovala, pojďme to celé zmodernizovat. Takže se rozhodli, že vlastně nějakou starou linku zmodernizují do nového způsobu, ale že to udělají přes digitální dvojče. Ty důvody tam byly celkem jasné. První bylo, že vlastně neměli moc čas tu linku nějak zastavit na nějakou dlouhou dobu. To znamená, že prostě mohli pouze nějaký omezený čas přestavovat. Pak tam byla trošku i změna v těch robotech v kinematice, že to nebylo úplně 1:1. No a chtěli se podívat, jestli třeba nejde udělat nějaké vylepšení toho procesu. Takže v podstatě kolega, co se u nás zabývá robotikou, udělal to, že vlastně tu starou i novou linku vlastně zdigitalizoval, veškeré ty programy vlastně transferoval z toho starého řešení, přidal tam tu novou kinematiku, aby vlastně mohl jít stejný dílec akorát s novými roboty a pak přijel vlastně tomu zákazníkovi pouze předat hotové programy, pořešili se tam nějaké reference a bylo hotovo. To znamená, poměrně rychle jsme to naprogramovali a ještě se tam našly nějaké úspory v celém tom procesu. No a dostáváme se do finále, poslední příklad. Výroba DFK vyrábí kabiny pro takovéto free time activity, buginy. A měli problém, že chtěli postavit novou výrobní halu. Měli k dispozici nějaké prostory, měli nějaký plán, který měl stát asi 15 milionů korun a plus 5 milionů ve mzdách nových pracovníků. Už to měli navržené, věděli, co chtějí postavit, ale nebyli si ještě ve všech věcech přímo jistí. A chtěli se taky naučit něco nového, protože slyšeli o digitálním dvojčeti vlastně softwaru Plant Simulation, takže vlastně věděli, že tam je možné dělat i nějaké plánování. No a tento zákazník byl velmi samostatný, v podstatě nás potřeboval pro základní zaškolení a udělali si opravdu velice reálný model celé té výroby, takže měli každé pracoviště takhle včetně 3D modelu, včetně práce člověka rozchozené do nějakého prostě celého modelu té svojí výroby. A co tam bylo zajímavé? Již vlastně při tvorbě toho digitálního modelu, když na tom začali přemýšlet v kontextu té vlastně celé továrny a jak na sebe ty procesy navazují s tou simulací, tak tam našli fatální chybu, že vlastně svařovna nebyla rozmístěna vhodně a nebyla schopná vyrobit to, co měla.
Jo? To znamená, řekli, ten software se nám jenom na téhle chybě, že jsme ji odhalili ještě předtím, než jsme začali něco dávat do země, zaplatil. No a potom tam byl ještě nějaký problém s dodavatelem lakovny, který tam neměl nějaké překladiště a zase řekli, tato chyba by se nám znova jako projevila tak, že by jsme celý ten software znova zaplatili na tom. A plus provedli desítky změn původního návrhu až po test v praxi. Jo? To znamená, že vlastně nastavili si ještě předtím, než to měli postavené, nastavili si takt výroby, nastavili si spojili to s kapacitním plánováním, no a potvrdili vlastně ty cíle těm svým investorům, kteří do toho těch 20 milionů měli nalít. No a vlastně ukázal investorovi, který byl ze zahraničí, že jsou profesionálové z 21. století a vlastně použili nástroje, které třeba ještě tento investor ani neznal a už tak podobným způsobem řeší výrobu někde dál. No a ještě si zoptimalizovali díky tomu softwaru tu původní halu, kterou používají doteď. Takže digitální dvojče může přinést velmi zajímavý efekt v mnoha oblastech. Já jsem vám ukázal zatím jenom 4 příklady, ale pokud vás napadá cokoliv, co bychom takto mohli nějakým způsobem rozchodit, neváhejte nás kontaktovat. Omlouvám se za drobné přetažení, ale byl jsem poslední, tak jsem si to dovolil.